Čau, tygře. Nazdar. Chtěl jsem se zeptat, půjde už tygřík ven? Zaracha už nemá, tak se ho zeptej. Tygříku, půjdeš ven? Pojď si rád, ano, ano. Ano. Pojď ven! Trrr, trrr, trrr. Pan tygřík, dobrý den, pojďte ven, mám tady pro vás tu zásilku. 2 cisterny plný mlíka, pojďte si to převzít. Hej, za provody, dejte vejce málo vody, Ježiš, co to plácáš? Přestaň tahat tygříka na koru. Ty šlidlíři jen průhovat a ty zmaluju záda. Velikonoce jsou až za týden, padej! Chtěl bych být víc než přítel tvůj, tak pojď ven a už netrucuj. Kamarád mi schází čím dál víc, snad víc než džungle, dá se říct. Ruce z hůru, tohle je přepadení. Všichni ven, navalte prachy. Já ti dám přepadení.